Tak já jsem tady dostal takhle hezky připravenou půdu pro moji prezentaci, která se jmenuje Dual Stack jako řešení přechodu. A o co jde? Všichni už tady asi víme, že IPv6 je nový protokol síťové vrstvy, ničeho jiného se to netýká, v podstatě stačí vyměnit jednu tuto, jeden ten šuplíček v tom steku těch 7 nebo 4 vrstev podle toho, jak se na to díváte, a ostatní zůstanou nedotčeny. Dokonce je to ještě tak šikovné, třeba často se přirovná přechod na IPv6 přechodu na digitální televizní vysílání. Je to trochu jiné, protože tady ta IPv6 může koexistovat na stejném médiu s IPv4 neomezeně dlouho. Není to tak, že musíme vypnout analogové vysílání, abychom zapli digitální. Tady prostě může to být v jedné síti. Proto vlastně nejčastěji doporučované nasazení, tady je to i, jakoby tohle je slide, který jsem ukradl z IPv6 trainingu od RipeNCC, tak prostě Často je, že dual stack je prostě to nejlepší řešení, jak implementovat IPv6. No, ono to je pravda, ale, a já budu právě mluvit o tom ale, co je na tom dual stacku špatné? Všechno dvakrát. Každé zařízení má 2 různé adresy ze 2 různých rodin, všechny služby, které provozujete na serverech, musíte konfigurovat pro 2 různé druhy adres, firewally musíte konfigurovat dvakrát, a celé to musíte dvakrát dohlížet, protože i když se vám zdá, že IPv6 nikdo nemá, když se vám služba na IPv6 rozbije a vy dohlížíte jenom IPv4, divné věci se začnou dít. Takže, no a pak je problém, že vám přijdou uživatelé, kteří vám řeknou, no, mně internet normálně funguje, ale na YouTube se mi načítají pomalu videa, přestože mám rychlou linku. Test rychlosti mi říká, že mám 20 megabitů a YouTube videa se mi načítají hrozně pomalu. No. A jak z tohohle toho hlášení zjistíte, že důvodem je to, že z nějakého důvodu se zasekla IPv6 a běží rychlostí, která je setinová proti IPv4 a nikde jinde to nevadí, ale zrovna na nahrávání videí z YouTube to vadí. Tohle jsou problémy, které dual stack přináší. Další problém je takový jako s tím způsobem, jakým se to nasazuje. Skutečně nasazování IPv6 metodu dual stack je práce navíc, kterou málo kdo ocení. V praxi to funguje tak, že když někdo rozjíždí nějakou novou službu, tak nejdřív ji zprovozní na IPv4. Když ji zprovozní na IPv4, většinou už si jako oddechne, řekne, já mám hotovo a IPv6 doplní později, až mu zbyde čas a chuť. Čas a chuť obvykle nezbývá, takže služba zůstává IPv4 only, přestože je úplně nová. No a když už teda i ten čas zbývá a my tam tu čestku nějak dokonfigurujeme, málo kdo takovou službu skutečně vyzkouší, a jak funguje na síti, která nemá funkční IPv4. Pak zjistíte, že se vám třeba webová stránka načte, ale nenačte se kaskádový styl, protože server, který dává kaskádové styly, zrovna prostě na něj jste zapomněli, na ten jste zrovna neměli čas, když se ho zprovozňovali. No a další problém je, že IPv6, ať se to nezdá, tak má i nějaké výhody oproti IPv4. Něco tam je udělané třeba trochu líp, ale tyhle výhody jsou nekompatibilní se 4. Pokud je chcete používat, tak musíte tu 4 vypnout. Nemůžete prostě, když máte výhodu v 6 a ve 4 je nepoužitelná, tak je to vlastně k ničemu. Tak, co s tím? No co s tím, to je jednoduché, tak prostě nebudeme používat dual stack, budeme používat starý dobrý single stack, tak jak jsme používali doteďka single stack IPv4. Já jsem tady udělal takovou klasifikaci, která má celkem 4 body, jakým způsobem teda k tomu můžeme přistupovat. Takže v prvním řádku máme single stack sítě, které jsou založené na nosném protokolu IPv4. Tady bych řekl business as usual, prostě tak, jak máme IPv4 v síti teď, tak jenom nějak do ní dostaneme IPv6. A zase, jakým způsobem to dám dostat? Levý sloupec používá překládání, to znamená jeden paket jedné rodiny se přeloží na paket jiné rodiny, pravý sloupec používá tunelování. Samozřejmě, co by se nám asi nejvíc líbilo, tak do té své IPv4, kterou máme, nějakým způsobem přeložíme IPv6. Jako když se zamyslíte nad velikostí adresního prostoru, tak vám dojde, že něco takového asi těžko bude obecně funkční, takže tudy cesta nevede. Samozřejmě existují specifické příklady, kde něco takového je možné, ale obvykle ne. Co je možné? Je možné 4, tu 6 tunelovat. Jsou na to tunelovací metody jako 6-to-4, Teredo, 6RD, 6 Rapid Deployment, kdy si dávno tím zavedl IPv6 francouzský free během asi 3 týdnů nebo tak nějak velmi rychle, proto Rapid Deployment. O těch tady mluvit nebudu, ty patří tak nějak do minulého, při nejmenším desetiletí, možná století. Protože
to je, to nemá potenciál. To znamená, pokud máte nosný protokol IPv4 a s ním se snažíte přenášet IPv6, znamená to, že až do konce věku budete muset držet té síti i funkční IPv4, což asi nemá budoucnost. Takže pak tady máme ten druhý řádek, který nám ukazuje techniky, které používají jako nosný protokol IPv6, což se zase dneska může zdát trochu futuristické. Vy vlastně už dneska, přestože majoritu provozu tvoří IPv4, tak celou síť překlopíte do IPv6 only a IPv4 pouze provozujete jako službu nad tou infrastrukturou, která je IPv6. Zase máme dvě možnosti, můžeme tu IPv4 do té šestky překládat, to je nad 6.4, to je ta síť, kterou tady vidíte, a další, a můžeme ji tunelovat. Obecně tunelování je lepší z hlediska zachování jakoby věrnosti toho původního protokolu, protože tím, že se tuneluje, tak se znamená, že se na něm nic moc nemění. Na druhou stranu, tunelování, vždycky tunel potřebuje dva konce, to znamená, že musíte mít někde nějakou krabičku, která ten tunel otevře a nějakou, která ho na druhém konci zavře. Takže se to třeba úplně nehodí mít tunelovaný protokol pro lokální sítě, kde jsou přímo připojené koncové stanice. Překládání, přesně opak, to znamená po překládání obvykle nemusíte potřebovat žádnou krabičku u sebe, můžete přímo připojit ty koncové stanice, proto je to ta síť, kterou tady máme nad 6.4, do které jste připojeni. Na druhou stranu, v tom překladu se vždycky něco ztratí. Ten překlad, to je ta algoritmus SEIT, není dokonalý, nemůže být dokonalý, protože ty protokoly jsou velmi odlišné, takže v tom překladu se něco ztratí a teď je otázka, jak moc nám to vadí. Tak, budu tady mluvit o těch technikách tak trochu chronologicky s tím, že samozřejmě největší důraz budu klást na ten nad 6.4, protože to je asi nejperspektivnější technologie z hlediska správců koncových sítí, pokud se nebavíme o operátorech. Mimochodem, může tady zvednout ruku někdo, kdo je jakoby zástupcem operátorů, kdo připojuje koncové zákazníky? Jeden Radek Zajíc z T-Mobile, dobře. Vidím, druhý, dobře. Tak je vás tady minorita, takže myslím si, že víc vás tady bude správců těch lokálních sítí. Mimochodem, kdo má nějakou lokální síť, kterou spravuje? Čekám les rukou. Dobře, nespí všichni, je to dobré. V pořádku. Tak, takže, teď jsem se zasek, doufám, že ještě, jo, dobrý. Takže já to tady zkusím vzít tak jako chronologicky. Taková hodně obskurní technika provozování IPv6 only přístupové sítě se jmenuje Dual Stack Light a připadá mě strašně divná, ale to nebrání tomu, že asi protože je hodně stará, tak je taky už docela nasazovaná a pokud vím, tak kabelovky, speciálně v Německu, ji používají velmi často, takže je potřeba o ní vědět. Jak to funguje? No, z toho původního systému, kde měl každý doma malý NAT a na něm veřejnou IPv4 adresu, se vlastně udělalo jenom to, že ten bod toho NATu se posunul do toho CGN, do toho CareGrade NATu a doma v té krabičce, co původně měla NAT, je jenom něco, co ty IPv4 pakety zapouzdruje do tunelu a tunelem posílá bez jakéhokoliv překladu do CareGrade NATu. Takže výsledkem je, že vlastně tohle může být efektivní, může se lépe šetřit adresy, ale jako mi připadá, že tohle to je zrovna technika, která nemá moc velký smysl, protože ten NAT v té domácí krabičce vadil čem ze všech nejmín. To měl každý pod svou správou, každý si tam mohl přesměrovat porty, které potřeboval. Takže eliminace NATu odsud je podle mě poměrně zbytečná a naopak CareGrade NAT je to, co každému vadí. Nejenom z té pohledy toho operátora udržet to vchodu, ale i z pohledu uživatele, který už tam nemá šanci si tam třeba přesměrovávat porty podle libosti. Nicméně technika se používá, když si v Německu pořídíte internet přes kabelovku, tak zatímco stávající zákazníci ho mají IPv4 only, vy jako nový zákazník dostanete IPv6 only a IPv4 tam bude provozována prostřednictvím DS Lite. Tak, nad 6.4, jak jsem říkal, v podstatě gro té přednášky, princip je jednoduchý, IPv6 adresní dosah je obrovský, takže do sebe bez problémů pojíme celý IPv4 adresní prostor, takže vezmeme nějakou část IPv6 adresního prostoru a do té části namapujeme celý čtyřkový prostor a zařídíme nějakým způsobem překlad. Tak ten překlad se jmenuje nad 6.4, mělo by se to vyslovovat 6.4, protože to není 64, ale je to z 6 do 4. No a teď zbývá poslední otázka, už tady trošku naznačil Pavel Satrapa.
podstatě v tuto chvíli máme na 6.0 síti dostupný celý internet, jak IPv6, tak IPv4. A teď je jenom otázka, jakým způsobem těm klientům říct, že teda se mají na všechno poptávat po 6 a nechodit po 4. K tomu slouží ten švindl zvaný DNS 6.4, kde vlastně se upravuje skutečně ten dotaz, tady je to vidět na tom obrázku, že vlastně nám se tady nějaký ten zařízení v síti, která je IPv6 only, tak se zeptá na example.com, tahle ta adresa má jenom čtyřkovou IPv4 adresu, projde to skrz DNS 6.4, která nafalšuje falešnou šestkovou adresu a následně ten stroj odešle šestkový paket, který vleze do zařízení nad 6.4 a tam se přeloží a pošle se čtyřkou na server a obdobně zpátky. Tenhle ten systém je nasazován nejčastěji v mobilních sítích, protože tam nemáte žádnou krabičku mezi jakoby ten mobil je přímo to zařízení, na kterém to konzumujete, takže tam už není žádná krabička, která by nějak otevírala tunely a dělala podobné věci, nebo ono tam částečně je, k tomu se dostaneme. Takže to je pro mobilní operátora asi nejpraktičtější. Začali s tím Slovinci už kdysi dávno, tak třeba před 10 lety. USA to používá, v Polsku to používají, v Norsku to používají, určitě ještě mnohem v dalších hromadě zemí, ale ty jsem zatím nedohledal, protože to je informace, kterou oni do těch letáků nepíší. Oni tam píší, že máte internet, kolik máte megabajtů, ale jakou technologií, jaké adresování, to se většinou nedozvíte. Tak, co je tam za problém? No, ten zásadní problém je, že to klient, který se připojí do té sítě, tak musí veškerý provoz odbavovat po IPv6. Takže když ten klient má napevno zadrátovanou IPv4 adresu, nebude to fungovat, protože ten počítač stroj nemá IPv4 konektivitu. Tohle byl problém s těma aplikacemi pro iOS, tohle je ten důvod, proč iOS řekl prostě, milí vývojáři, spravte si to, nebo vás vyhodíme. Je to docela zajímavá věc a jsem na to hodně zvědavý, nevím, jestli už to došlo nebo ne, ale jedna z aplikací, která tím trpěla a byla velmi oblíbená, byl Skype. A teď jsem zvědavý, jestli bude Skype v iOSu, jestli ustoupí Microsoft, nebo jestli ustoupí Apple a udělá pro Skype výjimku. Jsem na to hodně zvědavý, možná jestli máte někdo nějaké zákulisní informace od jablek, tak by mě to docela zajímalo. S tím souvisí, že nefungují ani IPv4 adresní literály. Musíte použít DNS jména, aby se mohlo uplatnit to DNS 6.4. No a samozřejmě je to NAT, takže stejně jako normální NAT potřebuje to Application Layer Gateway a ALGčka pro protokoly, jako je FTP, které přenáší IP adresy přímo v datech, nebo SIP. Samozřejmě pokud to máte šifrované, tak vám ALGčka nebudou fungovat a celé to nebude fungovat, ale je to NAT. No a takový problém, na který jako já už jsem poukázal někde v roce 2012 a byl jsem za to vypískán a nakonec teď se na RIPE meetingu číslo 65 a teď na RIPE meetingu číslo 72 o tom byla celá přednáška, že to vlastně ten problém je, za který jsem byl vypískán tedy, takže pro mě to taková satisfakce, je problematická kombinace DNS 6.4 a validace DNSSEC. Logicky. DNSSEC je technologie zajišťující to, že vám nikdo nezměnil odpovědi. DNS 64 je technologie měnící DNS odpovědi. Ono to dělá sice pro dobro, ale prostě mění odpovědi. Takže co s tím? No vymyšleno je to tak, že prostě když někdo umí dělat DNSSEC, tak by měl umět dělat DNS 64 a to DNS 64 má dělat až po té DNSSEC validaci. Na úvod bych, nebo důležitá poznámka je, že tohle rozhodně není největší problém DNSSEC validace na koncovém bodu. Ty sítě, už dnešní IPv4 sítě jsou tak neskutečně rozbité, co se týče DNS provozu, že protáhnout přes ten DNS protokol nějakou rozumnou validaci DNSSECu až na koncový bod, tak aby fungovala, dejme tomu 99% případů, je v podstatě nemožné. Tak a tím se dostáváme k tomu, že vlastně ten NAT 6.4, říkal jsem, že schovává celý IPv4 prostor za nějaký IPv6 prefix, a teď máme dvě volby, jaký prefix zvolíme. Můžeme zvolit síťově specifický prefix, network specific prefix, to znamená, že nějakou část adres, kterou máme přidělenou pro sebe, vyhradíme k překladu na 6.4. Těch adres můžeme vyhradit víc, takže můžeme mít víc nezávislých překladačů. Zde je to všechno v naší režii, dokonce můžeme tímto způsobem překládat i adresy právě RFC 1918, to znamená takové ty desítkové a podobně. A dá se to použít i na dálku. To znamená, že může ten NAT 6.4 být v úplně jiné síti, než je ta vlastní síť. Což na druhou stranu je bezpečnostní konsekvence, protože to může někdo vzdáleně zneužít, pokud to máte špatně zafirewallované. A je tady problém taky s validací prefixu. Představte si situaci, že se připojíte do nějaké sítě, která bude IPv6 only,
a někdo vám tam vnutí nějaký network specific prefix, který bude mířit úplně někde do jiné sítě. A on to může být taky útočník, který vám ho nějakým způsobem vnutí a takhle vám vlastně umožní ten celý váš IPv4 provoz odklonit někam úplně jinam do své sítě, kde na něm může dělat man-in-the-middle útoky a podobné věci. Takže tohle je potřeba taky zvážit v případě, že vybíráte, jaký prefix použít. Druhá možnost, kterou bych obecně osobně preferoval pro takové ty veřejné sítě s cílem připojit lidi k internetu, je dobře známý prefix 64FF9B. Proč je to 64? Asi se dá pochopit. Proč je to FF9B? Když se na to podíváte, zjistíte, že když tomu FF9B přičtete těch 64, vyjde vám FFFF, což je to samé, což je takzvaná minus nula v jedničkovém doplňku, protože čísla v jedničkovém doplňku mají minus nulu a plus nulu, což jsou stejná čísla, ale mají dvě různé vyjádření. A na tom, proč to tak bylo zvoleno, je to, že je to neutrální ke kontrolním součtům TCP a UDP. Pokud tu síť nadvrhnete správně, tak ten NAT 64 nemusí sahat do TCP a UDP hlaviček, které mají kontrolní součet, který se počítá i z takzvaného pseudohedru, to znamená, že i ze zdrojové a cílové IP adresy. A pokud použijete na ten dobře známý prefix, tak ta minus nula vlastně neovlivní ten kontrolní součet, takže ušetříte nějakou práci tomu NAT 64. Také protože ten prefix je vlastně dobře známý, opakuje se v různých sítích a je to bogon, co se týče veřejného internetu, to znamená, není možné ho routovat na veřejném internetu, tak tím vlastně odpadají ty bezpečnostní problémy. Prostě ten prefix 64FF9B máte jistotu, že je v té síti, do které jste připojený, protože jinde v internetu být nemůže. Nebo může být na cestě v upstreamu, což vlastně nezvyšuje ten vektor útoku stávající, protože když je někdo na cestě od vás směrem k internetu, tak na vás může útočit tak jako tak. Na druhou stranu je ten prefix jenom jeden, takže nemůžete dělat load balancing pomocí toho, že budete mít víc prefixů a budete těm lidem dávat různé prefixy. Tak. 464 Islat. To je jenom takové rozšíření, které se snaží opravit ty nedostatky toho NAT 64, takže když máte, takže aby fungovaly i věci jako Skype, tak se přidá do toho klienta něco, čemu se říká CLAT, klient translátor, což je takový opačný NAT 64, který umožňuje to, aby i ty služby, které používají adresní literáry nebo přímo prostě komunikují po IPv4 pouze, tak aby stále fungovaly. Tahle věc je třeba implementovaná v Androidu při nejmenším pro mobilní data. Nejsem si jistý, jestli teďka v nové verzi není i pro Wi-Fi, ale rozhodně už tam je poměrně dlouho pro mobilní data. Co je na tom za problém? No, při nejmenším to, že právě, abyste mohli mít ten druhý překladač, tak potřebujete mít na tom zařízení druhou IPv6 adresu. Dostáváme se tady k tomu, proč Android dodneška nepodporuje přidělování IPv6 adres přes DHCPv6. Protože pro Android přidělení jedné adresy, což je to, co umí DHCPv6, je málo. Oni říkají prostě, nedávejte nám adresy, dávejte nám prefixy, což je obecný trend v IPv6. Takže Android, když má mít v sobě 464 XLAT, nebo CLAT přesněji, tak potřebuje vlastně jednu adresu pro nativní provoz a jednu adresu pro ten překládaný čtyřkový provoz. Takže potřebuje aspoň dvě. Z toho důvodu se ty vývojáři rozhodli tlačit vlastně na operátory sítí tím, že prostě podporu na DHCPv6 vůbec v síti nemají a snaží se nutit lidi, aby koncové sítě pokud možno měli Slack, jako bezestavovou autokonfiguraci. Tak, dostávám se trošku do problému s časem, takže to, jaké jsou problémy s detekcí NAT 64 prefixu, projdu velmi rychle. V podstatě to, co dneska funguje, je použití speciálního doménového jména ipv4own.arpa, což je vyhrazené doménové jméno, které má jenom čtyřkové záznamy. Když se zeptáte místního DNS na 4A záznam a dostanete nějakou odpověď, tak víte, že jste za DNS 64 a můžete si i podle těch odpovědí heuristicky odvodit, jak vypadá asi ten prefix, který se používá.
ty bezpečnostní hrozby jsem už rozebíral. Validace prefixu, poměrně zajímavá diskuze právě na posledním RIPu, tady obrázek, jak by to mělo fungovat. Když totiž používáte network specific prefix, tak ten, kdo ho používá, ten klient by ho měl validovat, takže provede reverzní záznam, následně znovu dopřední záznam a dozví se, že tahle síť je nějaký na 64 example net. No ale teď bohužel ta norma zůstává jako otevřená v tom, co s tím teďka dělat, takže když se dozvíte, že máte na 64 example net a teďka asi ten počítač předpokládám má vyhodit dialog. Důvěřujete překladači na 64 example net? Asi víte, na co všichni kliknou, takže tohle asi nebude fungovat bezpečně. Takže jako tam se počítá s tím, že spíš jakoby bude nějakým způsobem, dokážu si to představit v korporátním sektoru, že bude nějakým způsobem předinstalován v počítači seznam důvěryhodných na 64 překladačů, které se budou používat. No a pro všechny ostatní právě proto bych doporučoval použít ten dobře známý prefix. Tak. Když byste si chtěli na 64 vyzkoušet na vlastní kůži, tak můžete to udělat zde. Když vám řeknu, jak to funguje, je uvnitř OpenVRT Chaos Calmer, na něm je Taiga, což je na 64 implementovaný v user spaceu, jednoduchý, málo výkonný, ale stačí. A je tam Unbound, který dělá to DNS 64. Plus tam teda ještě dávám jako druhý DNS server ten Google, o kterém jste tady slyšeli před chvílí. Další možnost, jak to vyzkoušet, pokud máte IPv6 konektivitu, je veřejné demo na Go6Lab, ten odkaz je klikací, když si tu prezentaci stáhnete. Tam jsou celkem 3 nad 64, které si můžete použít, takže jednoduše ve své síti vypnete IPv4 a nastavíte si rekurzivní DNS server na jeden z těch, které jsou na té stránce. Podle toho, který si nastavíte, tak tím prefixem vám to půjde a vlastně ten nativní čestkový provoz nám půjde stejně a ten čtyřkový vám půjde do Slovinska, tam se otočí a čtyřkou půjde do internetu. Další možnost, aby měli vývojáři Apple možnost vyvíjet ty aplikace na IPv6 only, tak v OS X 10.11, když zmačnete tlačítko Option a kliknete na Internet Sharing, tak se vám tam objeví nové zaškrtávátko Create NAT 64 Network a můžete si takhle vytvořit svoji vlastní NAT 64 síť pomocí sdílení internetu ve svém Apple zařízení. No a když jste si chtěli vyzkoušet ten kontext 464, koncept 464 XLAT, tak si na Linux můžete nainstalovat CLAD, což je perlovský skript, který vám nakonfiguruje Taigu a spustí. A tím způsobem vlastně si můžete vyzkoušet ten kompletní překlad tam a zase zpátky. Tak. A ve zbytku, který mám asi 2 minuty, bych chtěl pokračovat dál. Adres plus port. Takový hezký věc vždycky, která se objeví v diskuzích pod IPv6 od těch haterů je, tak proč radši nerozšířili tu IPv4 o nějaké další jedno číslo? Teď by to fungovalo dobře. No, tak my víme, že to je nesmysl, ale něco jako rozšíření IPv4 o další číslo existuje a jmenuje se to adres plus port. A to další číslo, tam není opravdové číslo, ale je to prostě číslo portu v TCP nebo v UDP. Takže místo, abyste implementovali normální CGN, který bude stavový, bude uvnitř sítě v jádru, tak vy bezestavově na základě toho, co vám chodí do sítě, tak to vlastně sekáte nejenom podle IPv4 adres, které teda sdílí několik zákazníků, ale každému zákazníkovi vyseknete ještě nějakou oblast portu, která patří jemu. Takže u zákazníka je potom úplně obyčejný NAT, který je jenom upravený tak, aby používal pouze ty porty, které mu jsou přidělené a ne jiné. A vy jste se zbavili kompletně stavového NATu ve své páteřní síti. Obecný koncept se jmenuje adres plus port. Jeho implementace jsou třeba MAP, což je implementace od Cisca, která tohle přesně používá, mají takovouhle webovou aplikaci, kde si můžete prakticky demonstrovat tu úsporu. Takže tady třeba máme IPv4 adresy, kterých je /24, takže 256 adres. K tomu každému uživateli dáme 240 portů a vyjde nám, že tím obsloužíme až 64 kilo uživatelů. Otázka je, jak nastavit, kolik portů dát uživatelům, protože budete mít uživatele typu důchodce, kteří si jednou za čas otevřou noviny a letáky z Globusu a to je celé. A budete mít uživatele jako torrentáře, který bude otevírat miliony spojení a kterému ta stovka portů stačit nebude. Ten map má ještě dvě různé varianty, a sice encapsulation anebo translation, což odpovídá tomu, jestli se v tom mapu ten IPv4 provoz překládá do šestky anebo tuneluje šestkou. Další možnosti jsou 4RD a Lightweight 4 over 6.
Takže 4RD, zase francouzská věc, ti samí, co dříve nasadili 6RD, tak teď překlopili síť do V6 only a nasadili 4RD, což je for IPv4 Residual Deployment. Vychází to v zásadě z mapů, ale má to jednu speciální funkci, že to je map T, to znamená ten překládací, ale dělá se tam něco, čemu se říká reversible packet translation, to znamená, že se do voleb IPv6 schovávají ty volby IPv4 tak, aby se po opačném překladu dali znovu obnovit v plné kráse. Další zajímavý návrh je Lightweight 6.4 over 6, který vlastně vychází z mapu I, to znamená z toho tunelování, a oproti mapu, který je celý bezestavový, ten Lightweight 4 over 6 funguje tak, že vlastně drží v síti centrální stav o tom, kolik který už hotel má přiděleno portů. Což je trochu praktičtější z toho provozního hlediska, protože vy si můžete ty své uživat klienty právě oměřit, kdo z nich jsou notoričtí stahovači, kdo z nich jsou jenom nějaký konzumenti a podle toho jim přidělit někomu málo, někomu více portů. Tak, a úplně poslední bod, IPv6 only v datacentrech. Standard se jmenuje SIIT-DC, v letošním roce byl publikován, už je dneska nasazen, Facebook takhle běží takhle Red Pill Linpro, což je ten nějaký norský poskytovatel hostingu, web hostingu, který vlastně se zasloužil o tu standardizaci, přesněji teda Thor Anderson. Je to v zásadě nad 6.4, není na tom jakoby nic nového, objevného. Jediné, co je, že ten nad 6.4 je vlastně postavený na Ruby, že vy ho máte před svojí serverovnou, a tím pádem vy tam máte explicitní mapování. Vy máte přesně dáno, že tahle IPv4 adresa na té vnější straně NATu je přeložená na tuhle IPv6 adresu uvnitř sítě. Což a důležité je, že vlastně pro klienty je to zcela transparentní. Vy jako klient vidíte normálně službu na dualsticku, vidíte IPv4 adresu, IPv6 adresu. Ten IPv6 provoz se odbavuje zcela transparentně, přímo tak, jak by měl, není tam žádný problém. IPv4 provoz ve skutečnosti skončí na tom překladovém routeru, který ho přeloží do šestky a pošle vlastně po šestce do té stejné služby. Tady je příklad nějakého web requestu. Vidíte, že normálně jde na veřejnou adresu, tam se přeloží, jde po šestce. Tady je zajímavé, že ta původní adresa toho klienta zůstává zachována, byť v tom přeloženém režimu. Zase server pošle odpověď po šestce, přeloží se to, vrátí se to zpátky. Výhodou je, že tenhle ten NAT 6.4 je bezestavový, to znamená, že jich můžete mít v síti víc, nemusíte řešit synchronizaci jejich stavů, není s tím žádný takovýhle problém. Další důležitá věc, že je to extrémně úsporné k IPv4 adresám. Dneska máme tu situaci, že skutečně nový hráč na trhu získá 1024 IPv4 adres, a kterému mají vystačit navždy, takže byť i použití na normálním routeru, který vám sežere tři adresy, je nepříjemné. Takže tady tenhle ten SIIT-DC vám umožní z těch 1024 adres opravdu 1024 adres použít na 1024 různých služeb. Bránu můžete mít kdekoliv, můžete mít i víc, když máte víc datacenter, je to bezestavové, jsem říkal, zůstává zachována IPv4 adresa, nezávisí, jo, a důležitá věc, nezávisí aplikace na IPv4, protože to celé vám jede IPv6 only, máte jistotu, že v momentě, kdy se rozhodnete vypnout IPv6, prostě jenom vypnete tu překladovou gateway a všechno funguje dál, protože to funguje už teď. Problém je, že to nefunguje třeba FTPčko. Protože a to se bohužel pořád používá u těch web hostingů. Ale zase, řešení je jednoduché. Než kvůli FTPčku kapitulovat a říkat, že prostě to nejde a vrátit se zpátky k dualsticku. Ne, prostě na ten server, kde chcete mít FTP server, nainstalujete celadd, zase znovu ten samý, co je v tom 464xlat. Celadd vám způsobí, že se vám tady objeví normálně funkční IPv4 konektivita a protože tady máme ten nad vlastně jak explicitní, to znamená, že tam není žádná dynamický, tak dokonce ten server vidí na svém rozhraní tu svoji veřejnou IPv4 adresu. Takže veškerý software potom funguje a stačí vám k tomu malý agent, který nainstalujete na koncový server. Takže datacentrum zůstane celé 6-only, služby, které většina služeb běží rovnou a služby, které neběží rovnou, doinstalujete jednou malinkou službičkou na ten server. Tak, a tím jsem na závěru své přednášky, takže co bych chtěl, abyste si odnesli, je, že když chcete nasadit IPv6, nemusí to nutně znamenat dualstack. NAT 6.4 funguje velmi dobře. Je to pořád NAT, vždycky se něco ztratí v překladu. Na druhou stranu, jak jste slyšeli o přednášce, co se ztrácí běžně na internetu,
byť v tom šestkovém, byť v tom čtyřkovém, fragmentovaný provoz, IPV, volby, IP hlaviček a tak podobně, to se ztrácí i na dnešním internetu s dnešními naty. DNS 64, já to vnímám jako nutné zlo, protože skutečně je to věc, která kazí DNS provoz. Na druhou stranu, a to je dobrá věc, nekazí to IPv6 provoz. Takže pokud vám problémy způsobuje DNS 64, spravíte je tím, že zavedete nativní IPv6 do DNS a máte opraveno. Force64xlat je dobrý koncept, ale mnohem lepší opravit ty aplikace. V tomhle tom jakoby vítám tu snahu Apple, který řekne, my Force64xlat implementovat nebudeme, my radši došlapeme naše vývojáře, ať to spraví. Datová centra IPv6 jsou realitou. Když vám funguje služba za NATem, funguje fungovat i za SIDC, odpadá vám všechno to dvakrát, odpadá vám dvojí firewally, dvojí dohled, protože dohlížíte jenom nezávisle, dohlížíte ten překladový stroj, jestli překládá, a pak nezávisle dohlížíte ty služby jenom po IPv6. A když funguje po IPv6 a překladový stroj překládá, máte velkou pravděpodobnost, že to bude fungovat i po té čtyřce, nemusíte to znovu dohlížet. Tak, a pokud si tu přednášku stáhnete, tak tady jsou další odkazy na zajímavé čtení ohledně toho, co jsem tady říkal. Tak, to je ode mě vše.